Jsme AHC, síť zařízení pro seniory. Hledáte práci, která by vám dávala smysl a mohli jste se do ní těšit? Zkuste profesi pečovatel či pečovatelka. Svou práci dělám, protože mě hrozně baví a naplňuje. Dřív jsem pracovala ve fabrice a to byla nuda a nemělo to pro mě žádný smysl. Nevěděla jsem, do čeho jdu, jestli mě to bude bavit a ta práce mě nadchla a nedovedu si představit, že bych dělala něco jiného. Můj pracovní den vypadá tak, že přijdu do práce a začíná to tak, že obejdeme klienty, pozdravíme, přejeme jim krásné ráno. Pak jdeme vlastně dělat ranní hygieny, pak klienty dáme na společenskou místnost, aby nebyli sami na pokojích. Každý ten den je pestrej, je to jiný, každý ten den je jakoby úplně jiný. A jinou práci už nikdy dělat nechci. Buďte součástí naší rodiny. Pro více informací nám zavolejte nebo napište.